Čau, vítá vás Gogomit 1 u dalšího svého videa, které, no, uvidíte zatím sami. A tady mám svýho bráchu. Zdar. No, vidíte, a ten třetí brácha, teď už je někde v prdeli. No, a no, uvidíte sami, jak se to bude dál provádět. Píše cestu. Nesnášíte ten kopec. Fuj, mrkev. Lidi, nevíš, že to někdo nechal, hej. Mrkev, vole. Mrkev a bonbon, vole. To je tak úžasný, vole. Když to nesežere mrkev, tak si ji to vysadí, ne? Vole, čuráci. Než tady sušenka, vole. Tady. To je nějaký TikTok. To je nějaký, vole, sportka. A je vyhrátá? Asi ne. No, to můžeš to zkusit, že jo? Tady si. A nic. No. Jo, jedu a tu samou sportku. Ty vole, úplně tu výherní muziku. Ne, vaši. Sklapní. A jsme tu zpátky, trošičku se stala nepříjemná věc, že než jsme šli, nějaký čurák podvedle nám normálně vydali, že to žvaníme, ne? Ne? Úplně je kyselé jak tři prdele, vole. Čurák je skurvený. Ne, chci být prostej. No a hlavně možná se uvidíme u dalšího videa. Uvidíme to na lajcích. Pokud komenty, tak komenty. Jo, a ještě něco. Nezapomeňte dávat lajky a komenty a odběry. Tak, zdarec.